Fotbalisté Frýdku Místku jsou na Ondrášovka Cupu ve stříbrné skupině na úvod nedělního programu. Dokázali zvítězit, takže kluci, proti komu to bylo a jak ten zápas probíhal, kolik to skončilo? Skončilo to 7-4 proti Motorletu Praha a probíhalo to hrozně dobře a já jsem si trošku poranil kotník. A co se stalo, nějaký souboj s protihráčem nebo? Jsem chtěl žduchnout ramínkem a jsem si podvrtnul trošku tak kotník. Takže vlastně si chtěl hrát důrazně a málem si se zranil sám přitom. Jo, takže tak. Ale je to v pohodě, jakože můžeš pokračovat nebo? Jo, je to v pohodě, můžu pokračovat, takže zase něco lepšího. Dobře, dával během turnaje někdo nějaký opravdu pěkný gól? Tak začneme tady. Právě ten z Šibenice dál z půlky hřiště. Já jsem dal z přímého kopu Šibenice. Já jsem dal ze skluzu v malém šivu. Ještě někdo tady, brankář i? Anča. A ty vlastně i chytáš, koukám, takže byl třeba i nějaký pěkný zákrok? Jo, byl. A vybral bys třeba ten nejlepší? Tak jo. Třeba... že to střílel nahoru k tyči a já jsem tam skočil. To byl můj nejlepší zákrok dnešnímu turnaji. A co tě baví víc, v bráně nebo ve hře? A v bráně. Taky jsi dával nějaký pěkný gol? Jo, dal jsem k tyčce a ještě nadletěl v brankáře balón. Že jak jsme teď hráli proti Praze Motorletu, no tak já z jedné jsem to trefil do pravý Šibenice nártem nahoru. Já jsem měl těsný gol z přímáku, malom to byla levá šiba. Brankář nahrával, mu se to nepovedlo, já jsem mu tam dal nohu a střelil jsem gol. A jak jsme hráli proti Motorletu Praha, tak... brankář chtěl vědět, já jsem to sebral a dal jsem to k tyči do prázdné branky. Já jsem zachránil střelu s kluzem. Takže spíš to byl obranný zákrok. Máme!